Rád bych nyní poprosil pana Svobodu, aby nám řekl pár informací o rozhovoru s panem Sobotkou. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych tu chtěl připomenout rozhovor, který udělal můj přítel Vít Jedlička s předsedou Senátu Sobotkou. On se ho nejdřív zeptal, jestli ví, o jakou částku se tady vůbec jedná. Pan Sobotka si myslel, že to bude nějakých 5 miliard, pak docela koukal. Nicméně říkal, že je třeba být solidární. Ono, já nevím, jestli člověk může být solidární z cizího. Když bylo zemětřesení v Japonsku a tsunami, když bylo zemětřesení na Novém Zélandu, já jsem ze svých peněz poslal částku, byl jsem solidární ze svých vlastních peněz. Ale politici jsou rádi solidární z veřejného, protože je to nebolí. Dokonce nás kvůli tomu i zadluží. Ale to by ještě nebylo to nejhorší. Dál mluvili o tom, co tady vlastně schválili z Evropské unie za věci. Byla to Lisabonská smlouva, byly to dotace, biopaliv a povinné přimíchání, bylo to solární energie, dotace a povinné výkupy za takové ceny. A pan předseda říkal, že se mu to nelíbilo, ale že ta politika není černobílá a občas musí dělat kompromisy. A že když teda na něj předseda rakouský křičel, jak jim to kazej, takže tomu prostě nemohl odmítnout. Takže tady je vidět, že prostě suverénní ve skutečnosti nejsme. Dokud nebude mít reprezentaci, která bude schopná se postavit aspoň za svůj názor a postoj, tak do té doby suverénní nebudem. A ukončeno to bylo poměrně zajímavě, protože Vít Jedlička to srovnával se Švýcarskem, které je nezávislé, spolupracuje s Evropskou unii poměrně úzce, ale nenechá si diktovat. A pan Sobotka nejdřív říkal, že teda nejsme tak ekonomicky silní jako Švýcarsko. Vít na to odpověděl, že nikdy asi nebudem, když teda budem přijímat ten eurosocialismus. No načež pan předseda Senátu odpověděl, že je to stejně jedno, protože nakonec ten eurosocialismus zvítězí všude. Takže jestli pravicový politik tam jde do toho, že eurosocialismus stejně zvítězí a nedá se s tím nic dělat, tak je tam jenom pro nějaké výhody poslanců a senátorů, není tam z principu. To je to, co jsem chtěl říct, to je to, v jakém jsme dneska stavu. Děkuju za pozornost.